Dobrý den. Dobrý den. A nebo možná dobrý večer. Jak je libo. To je Ruda, teda já jsem Ruda a... Já jsem Jaruška. My bychom chtěli frekvenci 1 popřát k narozeninám 22. To jo, 22. To je vlastně dohromady 4. Ty jo, chytrej, co? No, protože 2 plus 2 je 4 a říká se, že 4 je velmi pozitivní číslo. Takže všem posluchačům a frekvenci 1 přejeme hodně štěstí, zdraví. A božího požehnání. Lásky. A peněz. A dobrých vysokých vysílačů. Ano, a strašně dobrých moderátorů, že jo? A ještě hezčích moderátorů. No, díky. Které mají dobrý hlas. Aha, no. A čisté vlasy. I nohy. My jsme si pro vás připravili písničku, kterou jste ještě nikdy neslyšeli. Je to exkluzivní novinka. Ano. Dám to, jo? Tři, čtyři. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí. Frekvence 1. A jsem říkal F1, ne? Zkráceně. Aha. Frekvence 1. Hodně štěstí, zdraví. Happy birthday! Tak mějte se krásně a zase někdy ve vysílání Frekvence 1. Miluška. A Ruda. Naschle. Já jsem ti říkal, to má být frekvence 1, ne F1. No, ne, frekvence 1. Ne, F1. Naposledy jsme se domluvili, že to má být F1. Ale ty tomu vůbec nerozumíš, jako jestli, že to je... frekvence 1? No, protože to je tady, to máš napsaný, že to je No, ale tak snad zkráceně, ne, všechno se zkracuje. A proč se to zkracovalo frekvence? Netožte nás.